To úsporné opatření je snižování mzdových prostředků a k tomu smeruje právě změna organizační struktury. Už organizační struktura nová už je na světě a mala by být platná od začátku februára. Ten návrh existuje, byl prerokovaný s odbormi tento týden. Odborom to bylo predostaté, oni si to zobrali nějak na vědomě, ale oni nedávali k tomu pokiaľ stanovisko, áno, nie. Čiže tam byla povinnost to s nimi prerokovat.